Takže... po dlouhý době jsme zase tady. Musím si zase připomenout, jak se ten sráč ovládá. Výborně. Fajn, takže jsem trošku cheatoval a... zjistil jsem si, že se k tomu ohni dostanu přes zase nějakou neviditelnou zeď. No a tak aspoň nebudu nervit tolik, když... počkat, jsem trochu černej. Tak, to je lepší. A tady máme oheň. Takže když to zase poseru, tak se tolik nenaseru. Což dává smysl. A jo. To je tam, kde jsme chcípnuli za těma... poplechovanýma bastardama, co mě zabili. Teďka si nepamatuju, jestli jsem šel tam. Já tam zkusím jít, jako... nic s tím nezabiju. Neskazím teda. White light? White light to znamená boss, ne? Nebo ne? Já nevím, co znamená white light, co... nevím, co znamená white light, nevím, co znamená... grey light, nevím, nic. Co je tohle? Treasure, hooo. To po mně střílí zase. What? Aha. Tak nevím, kam odsud dojdu, ale... jsem zvědavý. Wow. To je zase úplně... Ajajajajajaj, tady je někdo velký. Aha. Zajímavé. Be wary of head. Ale nějaký prsten. Co dělá prstínek? A tak ty moje prsteny jsou nevyměnitelný, že jo? Aha. Tak to je prsten pro mágy. To nás naprosto nezajímá, protože my ještě ani nevíme, jak se kouzlí. A to jsme skoro u konce hry. Ale NP, já si s tím poradím. Tady se dají dál. Já si vím, kde vylezme, ale nekromant. Up. O, neříkej. Neříkej, že mám jít žebříkem nahoru. Ty jo. A tak to je jeden z těch malé žebříků ve zdi, který jsem si opravdu všiml. Čaj už mám vypitej, shit. A teď jsem kde? Au, no jo. Co to je? To ani nevím, jak se k tomu dostanu. No to je jedno. Co to bylo? Au. Vy hajzle. No možná, ježišmarja. Vážně? OK, takže vítám vás zpátky. No. Crashlo mi OBSko, takže jsem zase v těch jeskyních, že jo? Tak nějak bych vám rád ukázal, jak... what? Teďka jsem nějak zapomněl, kde jsem, ty vole. No prostě jsem hloubějíc z těch troll katakombách, toho tejpka, co mě skopl ze skály, jsem už zabil. Tu ženskou, co tam měla ty dva rytíře a bulela nad nima, ty už jsem taky zabil. Ta ženská mi za to nedala blowjob samozřejmě, ale za nějaký pitomej spell, nějaký miracle, který stejně nechcu. Počkej, tady můžu spánu na to tělo, ne? Ne, nemůžu. Bullshit! No a prostě šel jsem hloubějíc, kde jsou tady tíhle... kostění psy, tady určitě uvidíte někoho za chvíli, já jsem se konečně zorientoval.
No a můžeme se jít vydat dál, no. Spousta mlácení bylo... Ale nic důležitýho, no, takže aspoň tak, jo, tady jsem to vybral, tady byl takovej plechovej sráč, kterým jsem měl hodně problémy. Nemůžu se dál vydat, jo, tamhle je oheň, koukám. Ale tak nějak se mi nechce riskovat padat dolů, abych... Jenže já asi budu muset skočit dolů, vidíte. Ne, tady se jde dolů, nice, takže tady se jde směrem dolů. A tady bych už měl někde najít ten oheň. Že? Ne. Tak to jde, to je asi ještě níž. Což je tady, počká, tady musím naběhnout někam. Aha, tady je naproti tělíčko, koukám. Za kterým se nedostanu, takže jdu dolů. Tady už, jo, tady už jsem nebyl, dobrý, takže uvidíme, co nás tady čeká. Doufám, že nebude žádné překvápko. O, tady máme pejsánka! Hezky po všech čtyřech, neví, že mám lampu, takže mě ještě nevidí, oni mají to agro hodně malý, aby to na vás pěkně skákalo z té tmy. A můj recept na ně je prostě takový. Tak. Do prdela, on jich je víc! Ne, to nemůžu loknout. Au, kurňa mi zlomil kosmodisk ze zadu. Ne, já nechci jít od znova. Ne. Ne. No tak aspoň uvidíte větší část toho, čeho jsem si prošel, než mi to crashnulo. Vlastně projdu kolem toho místa, kde mě skopl ten tapek. Což je tady pěkně, co to je? Vůbec nic, je ta bílá záře, ale tady mě skopl, takže tady jsem ho taky zabil. On říkal, ať ho ušetřím nebo tak něco. Že mi dal mi dvě humanity a říkal, ať ho ušetřím. Já jsem ho stejně zabil. Protože bylo úplně jasný, že mě bullshituje, hajzel. A jak si... Jak si nemám heal, no, jak si jsem si bez toho healu dal štít, aby se mi líbí pořádával s těma tapekama, co tu jsou. Aaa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 
teďka do stran, protože tady je další ten. A tak to není on, to je tady tenhle. Jo, tady. Co pak je, hafíku? Au! Dobře, časy. Na to se napijem. Becherovky. Koukneme se, jestli se ten plechovej sráč respawnuje, jestli mi tady nevběhne dozad nebo tak něco. Ne, ten byl jednorázovej, ten... Ten zahučel do hlíny a už se nikdy nevyhrabe. No a půjdeme, vydáme se dál. A tentokrát se nenechám zabít dalšíma hafíkama, to bylo amatérské. Myslím, že hnedka za tímhle další hafík není. Jo, tady se vydáme dolů, tam už vidím mé tělíčko. Choch, jo. Takže... Bude jeden hafík. No, to jsem pěkně posral, naštěstí. Po mně jen tak... double kill! Double kill, aceů. A on je třetí hafík tam dokonce, tak pojď třetí. Au. Musím se rychle jít napřahovat, aby mě nestihl kousnout ještě předtím, než ho nahituju. Šmejt. Tak nějak nevím, kudy dál. Tady byly tři hafici a za nima žádná cesta jak dál, jo? Are you fucking kidding me? Are you fucking... Oni si ze... Ta hra se ze mě dělá prdel. No, vidíš to, že se tu dají dát. Oh shit! To bylo těsné, dobrý. Snad tady najdeme nějaký ten plamen. Jo, teďka si říkám, jestli u toho ohně, jak jsem tam viděl, jestli se tam nedalo slézt dolů žebříkem, protože pochybuju,
Já se jdu vrátit, já vám to střihnu. Dobrý den. Naschledanou. OK, takže tady někde jsem viděl ten oheň dole. Myslím, že to bylo tady na týhle. Ne, počkej, bylo někde jinde. Tady to bylo. Tady jsem viděl ten oheň, tamhle je. No a já to asi zkusím. Kur! No tak aspoň vím, jak na tom jsme, no. Shit. OK, takže skočím si tady. Nice. Tak, takže máme další oheň. To už je snad třetí tady v téhle jeskyni. No. Kdyby tolik ohňů bylo i v jiných Tak nějak... Jo, tady to bylo celou dobu, aha. Aha, no, ono se to docela lehce přehlídne. Aha. OK, no, tak... Tak se vrátíme tam, kde jsme byli. To bylo trochu random, ale vyšel jsem z toho dobře. Dělají moc damage na to, že mám plnou výzbroj, ty vole. Tady do nich naběhnu v plné polní a... Můžete mi někdo vysvětlit, proč ten bonfire, který jsem zapálil, proč se mi to nesejvlo u něj? Jsem si k němu nesedl vlastně, ha? Ne. Ale myslím, že se to XP docela dobře, čověče. 50 000 souls to, jak tady furt failuju. Wow! Ty vole! Uklidni se. To damage dávají velcí, velký. Na to, že chodí po čtyřech, ty vole, docela slušný. Jo, tady jdeme dál dolů, tak už budeme tam, kde jsme byli. Zhůru do nekonečna ještě dál, tohoto neboštíka jsme obrali. Myslím, že tady bude brzo boss, protože jak jinak byste chtěli odůvodnit to, že ten oheň je tady po takový chvilce znova. No a teďka... Jo, tady se sleze tím žebříkem dolů. A tam je, co tam je? Je tam zavřou, ne? Nope. Myslím. Ty vole, světlo! Ne, to mi neříkej. Já už si nemusím svítit lampou, jak chuj. Hurá! Hurá! Díky bohu, co je tam na tom? To by přece tady jen tak nebylo, kdyby tam nebylo něco pěknýho, ne? Tam udělali prostě hranu. No fuck. Občas vývojáře hry nechápu. Mě prostě chcou už srát, tyjo. Co to je? Oh, to je ten... Ne! Nemíš! Vole, on si ta... Ježíši Kriste! Já mám vždycky strach, že když po něm vyběhnu, tak on zmizí a... On zmizí, protože na něj jenom čumím, ty vole, taky se nasere kvůli všou, šajde. No, to se tam taky občas objevuje, nebo tady. S takovýhle sloupy z kosti. Ježíši Kriste. Au, ono to střílí? A on je zatím. Jsi další na řadě. Au. Ty vole! Tyho šlapání je víc OP než ten tapek s mečem.
Ještě zbyl jeden sloup, ku podivu. Čas udělat dětem pápa. OK, a asi se blížím k bosákovi, že? Fuck. To je dobrý 58 tisíc a jít zrovna k bosákovi. Co to do prdele je? Ty vole. Takových kostí, are you fucking serious? Co to je, voda? Co tady dělá voda? Holy shit! Fuck, vy musíte začít cípat, je vás moc. Jste přemnožení, jste tady šukali jak králíci, ne? Co to je, to jsou malí enzáci nebo co? Ty vás se nevěděl, že mě tady nesnášej aj děti. Krávo, tohle jak... To jak Kraftkon. Počkat, jaký toxik? Jaký toxik? Řekněte mi, z čeho mám toxi, ty vole, to jsou snad děti s Harlekinovým syndromem, nebo co? O můj bože. Budu muset najít oheň, anebo sežrat nějaký ty bobule. Všechno vaše vina. Cípni, ať se můžu napít. Ty vám nechcípne na jeden hit? Nevím, kde se vzali, ale mám takový pocit, že se respavnujou, takže... Ty ve, ne, neřík... Doufám, že tohle není boss hnedka. Zima? Zima? Tak nejenom, že se tím pádem skoro zabiju, mám toxic, ale ještě k tomu je tady boss battle, jo. Prosím, nevylejzej. Já s tebou nechci bojovat. Já s tebou nechci bojovat. Ty vej, teď mi je na chcípnutí, come on, brácho. Si děláš prdel, ne? Si dá takových... Wow. Dobrý, no. Gli, Gravelord, Nito. Nito Bellic. Kazin. Let's go bowling, fuck! Co mám dělat? Dejte mi oheň! Dejte mi oheň! To ještě velcí koslivci tu jsou, tak proč ne? Děláte prdel, já si nemůžu ani voden dát ten toxic prostě. Já tady budu muset pojít, anebo použít tu kost. No já nemám v hotbaru, takže to je v hajzlu. Lol. Come on. Co se mnou chceš? Dobře, no, tak naším úkolem bude se tam dostat co nejméně z chátra, ale já hlavně ne toxic, ty vole. Takže... mou hlavní misí bude se dostat pro to své tělo se 70 tisíc souls a použít Homeward Bone. Abych už si tím nemusel procházet znova. Zemři! What? What? To si děláš, ty vole? To nemůžeš bodnout trochu níž, ty kriple? Yeah. Tady jsou vlastně tady ty otravní. Oh.
No, co na to vysel?